Ano, tady tohle to není gameplay ze season 5, k tomu se nedostaneme. Jenom bych chtěl takhle jako říct nejdřív, že zkoušel jsem s mými moderátory si zahrát nejdřív pečlivě season 5. Máme tam nějaké klady, protiklady, co se nám líbilo, nelíbilo. Všechno se dozvíte tady tohle v tom videu. Mimochodem, strašně si užívám tady tohle hru, jmenuje se Ultra Kill, je to teda jenom PC only, ale mňamka to je. A nic nebudu to obkecávat, hrál jsem jakoby spoustu i customek s vámi, abych jsem si nějak otestoval, jak ta hra funguje, co jako se změnilo a nezměnilo. Jo, pojďme rovnou na to. První věci, kterou nám teda Axobolt přidal do hry, je takzvaný molotov. Kdo by nevěděl, tak vlastně hodíte na zem oheň, bum, můžete ho uhasit smoukem, tvoří to krásný efekt a vlastně ten smouk zabraňuje tomu, aby tam molotov znovu splál, jo? Stejnou variantu mají CTčka akorát v jináčem kabátku, je teda o něco dražší a moment, tohle to není gameplay ze standoffu, lol? Sorry borci, trošku jsem si spletl hry, ale to je jedno, ty hry vypadají skoro identicky, už to tak jako řekněme. Jinak molotovy ve standoffu fungují úplně stejně jako molotovy v CSku. Čím déle jsou na zemi, tím víc HP berou. Když to hodíte někomu pod nohy, ze začátku to moc HP nebere. Jo. Jinak, jak jsem říkal, fungují úplně stejně jako v CSku. Čili molotov uhasí smoke. Když je smoke na zemi, když do něj hodíte molotov, absolutně nic se nestane, je uhašen, prostě nedá se tam dát ten molotov. Jo, i na větší vzdálenosti platí to stejný, že akorát ten molotov nebouncuje jako smoke. Máme tady klasicky dvě varianty, jednu za T-čka, jednu za CT-čka. Za CT-čka je to teda Termite, stojí teda $600, je dražší o něco než T-čkovej molotov. Ale jsou naprosto identicky stejný na zemi a berou úplně stejně, takže žádný rozdíl není. Tuhle season nám přibyla další novinka v kategorii zbraní, Dual Berety. Jo, mají 60 nábojů o 30 víc než v Counter-Strikeu. What the hell, Titans, toto jsem si myslel, že to bude aspoň jako nějak balancovaný nebo tak nějak, že budou mít třeba malý damage. Ale pardon, tady s těma dualkama můžete rangunovat, můžete pomalu s nima i skákat, všechno vám to hitne. Osobně si myslím, že Axelbolt neumí dělat balanci zbraní a potvrzuje se to čím dál víc a víc. Osobně si tady tomu se myslím momentálně o dualkách. Chce to nějaký balanc, ale o balanci zbraní si ještě popovídáme dneska. Jinak berety můžeme koupit na CT a té straně. Říkal jsem, že stojí $400 a zase se mi to stalo. Pardon, omlouvám se lidi, vracíme se zpátky do standoffu. Jinak, nový knife, ale to asi si všimli. Mimochodem, taky existuje v Counter-Strikeu, skoro úplně identický. Už jsem nakousil tady ten balanc zbraní. Pojďme se na ní vrhnout, začneme hezky pistolkama. Pamatujte si, je to ale Axelbolt. Jo? Tak jo, jdeme na to. P350 dostala buff, který potřebovala, upřímně. 5-7, proč tohle z toho dostalo buff? LOL. Tak 9 dostal nerf, ale žádný rozdíl tam víceméně jsem necítil. Deagle dostal buff, ale není to to, co jsem doufal. Mag 10 dostal buff, díky bohu, teď je to konečně nějak balancovaná zbraň. UMPčko, není to taková meta jako 3 roky zpátky nebo 2 roky zpátky, jo? MP5, tohle mělo recoil? Halo? MP7, tohle taky mělo recoil? Plus co? A P90, o tom se vůbec bavit, jakože nebudeme. FAMAS dostal buff jako prase. Děkuju za toto. Děkuju. Fal konečně jak užitečný. Jo. M4. Dobrý, máme konečně nějaký rozdíl mezi A1 a A4. Jsem vděčný za toto. M16. Accuracy bez scope, OK. Jo. Stejně jako AK12 má prostě. Ona má ještě větší penetraci armoru.
Tohle seriózně dostal buff. Dobře, sniperka se vrací, skifo ostřelovačka verze 2.0 je back. Tohle seriózně nepotřebovalo buff, bylo to overpowered až. Nyní si hrajeme na CSGO negev meta, protože bude levnější a tak, ale i tak jako stojí docela dost, takže fair. M40 má zrychlený fire rate, budíš, dobře, nemám s tím absolutně žádný jakoby problém, takže v pohodě. Ani tady s tím nemám problém, moc to často nevidím tady tu zbraň, nikde moc, takže jo, celkem fajne. Jedna věc, která mě ale štve, že tam nebyla. M4A1S, nejvíc broken zbraň a no skill zbraň ve standoffu. Sem tam ji taky používám, protože je tak neskutečně jednoduchá na použití. Tahle zbraň měla dostat masivní, ale fakt jakože masivní nerf, ale nevím, co se v tom Axeboltu děje, asi viděli ceny skinů na marketu, tak se asi rozhodli jakože si to nechají, nebo já nevím. Tak jo, odsud bych rád navázal na nové skiny a nové bedny. Skiny jsou hodně fajn, ale zaujme vás většinou jako patternový skin, což vidíte tečkom. Poznáte ho pomocí tím malý kostičky, jakoby ikonky, že každý jiný skin bude unikátní. Platí to u nožů a u vybíraných skinů. Můžete je nalézt dokonce i v boxu. Jinak update inventáře, statraky mají nyní samostatnou novou ikonku. Máme nové settings, muzika. Na začátku, na konci kola a když je poslední člověk naživu. Tak, další změna se týká arcadeu. Arcade už není arcade, ale je to free for all. Je to deathmatch, kde všichni jsou proti sobě. Takže nebojte se, team kill není banovatelný. Někdo se mě to dokonce jako ptal. K čemu bych to přirovnal? Je to v podstatě deathmatch z Valorantu, takže když někoho zabijete, tak získáte munici zpátky a získáte i nějaký healthy, jako zdraví zpátky. Je to fajn, je tam víc akce než v samotném arcadeu a hodně se mě to líbí, jo. Tohle je super změna, jsem rád, že ji tam přidali. Určitě si teď všimnete, že se nacházím na novém remakeu mapy Province. Za mě tenhle ten remake je o dost zatraceně lepší, než byla starší mapa. Ta byla strašně otevřená, jako Bčko, Ačko a mid. To byly přestřelky na dlouhou vzdálenost. Jsem rád, že tady tato mapa konečně už nějak vypadá. Jenom, že tady v tomhletom updateu byla, ano, jedna nová mapa. Lakeside, nebo jak se jmenuje, nevím, nezajímá mě. Je to Team Deathmatchová mapa, čekal jsem prostě nějakou další defuzovou mapu, jo. A nebo aspoň dva remakey. Upřímně, ruku na srdíčko, boys. Sandstone potřebuje remake. Potřebuje nutně remake. Ale budiš, jo, teď se bavíme o Province. Je to superová mapa. Teď se mě strašně líbí, detailní, výborně. Máme tam dokonce nové modely CTček a Tček. Krásně s nimi mě líbí ten kontrast, tý modrý a červený. Charaktery nesplývají nikde, jsou nádherně vidět.
Takhle bych si to představoval teď momentálně ve všech hrách. Na tohle bych málem zapomněl. Při načítacím screenu jste mohli vidět, že mapy prostě už mají callouty. Je to v normálním otevření mapy, je to při načítání mapy, je to prostě všude. Konečně víte, kde jaký callouty jsou, kde se kdo může nacházet. Je to lepší a čistější a taky jsem za to neskutečně rád. Plus nějaký buggy opravený. Jo, tady máte takhle ve zkratce napsáno, co jako bylo tak jako bokem přidaný. Není toho moc, ale za zmínku to stojí. Je tam v podstatě napsaná ta muzika, nějaký buggy opravený. Pro všechny jako důležitější změny nebo tak nějak vám dolů do popisku dávám dva odkazy. Jeden na celkovou season 5, co tam jako je psali v patch notech. Druhý odkaz bude na detailnější balanc zbraní, já jsem to vzal jenom hopem. Klidně si to běžte pročíst, máte to hned první dva odkazy nahoře. Jo? Zároveň tam ještě bylo psanýho něco, že byla oprava matchmakingu, čili jako teďkom by vás to nemělo házet až moc jakoby velký rozdíl mezi rankama. Mělo by to MMRko být mezi tím menší. Sám to nevím, jo, neskoušel jsem ještě ranket, možná ho zkusíme na streamu nebo někdy, ale zatím to chci nechat takhle jakoby bokem. Co bych vám tak nejradši řekl? Season 5 je definitivně lepší jak Season 4, jo, aspoň za mě. Balance zbraní tady nějaký byl, ale nejde prostě jakoby nějak jako cítit výrazně. M4A1 je stejně trash, jo, to bude trash tak či tak, myslím tím overpowered trash, aby bylo mezi náma fakt jakože jasno. Molotov, supervej, ale upřímně udělal bych ho jako na té zemi jako širší, větší prostě, protože on je malej, jo. Trošku ho jako nějak takhle buffnout v té velikosti, nemám problém. Modely teroristů CTček na nový mapě Province, celkově titlesovou mapu hodnotím 5 hvězdiček z 5, ten remake jako samozřejmě. Modely taky hodnotím velmi pozitivně, dualky nerfnout s nějakým 4A1S-ku. Zároveň teď jako bych chtěl jako mít ten proslov typickýho skifa. Její detekce a servery jsou stále otřesný. Jo. Všichni jsme pocítili jako to, že když vyšla season 5, tak ne všichni se mohli dostat do hry. Čekali by, že buď nakoupí jako fakt sebou tu lepší servery, nebo jich nakoupí dokonce jako víc. Ale to se nestalo. Jo. Ale budiš, je to pořád mobilní hra. Ale ono jako upřímně uznejte lidi, že naštve, když do někoho dáte 4 hity AKRkem a ono mu to ubere 27, jo. Nebo jako lagy se pořád takhle dějou, jak tady vidíte na screenu. Mimochodem do komentáře pěkně skiff aim, prosím. Nejsem nejlepší, ale tak víme co, známe mě. Dokonce title to netvrdím o těch serverech a hit detekci celkově a i o balance zbraní jenom já. Jak jsem na začátku videa říkal, testovali jsme to já, mý moderátoři a i lidi na streamu, co jsme hráli customky. Mám prostě šílený problém pořád se standoffem, že ta hra v jádru nefunguje. Samozřejmě někdo se tady najde, skiffé skill issues a tak. Bože, dobře, nejsem nejlepší hráč na planetě, jsem jenom casual, ale když mi hra nedává hity, jak by aspoň CCA měly bejt? Teď nekřičím na nějaký recall nebo tak nějak, jo, mimochodem recall by měl být ještě přidaný, ale vedlejší. Jakmile prostě do někoho dáte třeba sebe menších 5-6 ran, že by měl umřít a ono mu to výsledku ubere 0. Já si myslím, že něco v té hře jakoby v tom jádru je špatně, jo. Mimochodem, tady vidíte krásně, nová scoreboarda při tom free for all, je to superový, I love it. Takhle by to mělo vypadat. Upřímně vám teda všem děkuju, že jste tohle video zhlídli až do konce. Tohle byl jakoby můj osobní pohled na season 5. Mohl jsem to říkat v průběhu videa, ale to bych kazil takhle jakoby to video. Bral jsem tohle video trošku jako jinečím jako podání, snad se vám to takhle jako líbilo. Dalo mi to celkem dost práce, když nepočítám jakoby čas strávený jenom čistě testováním a hraním.
standoff je teďkom o něco lepší než byl, ale pořád to není ono. Uvidíme, čekám na season 6, ale samozřejmě season 5 hrát budu. Ale i tak říkám dopředu, čekám na season 6, co nám ta hra přinese, jo. Plus čekám ještě na Rainbow Six Mobile, Warzone Mobile, máme toho jako spoustu na co se těšit, jo lidi. Takže o content jen tak u mě nepřijdete, jinak děkuji vám moc všem za vaši podporu. A já se na vás těším prostě u dalšího videa na streamu. Like, odber potěší, pro případě jako členství mrk mrk, hehehe. Jo, to je za mě všechno, mějte se lidi a dovidění. Kryť!